Takže čau lidi, zdraví vás Jakub 502 a vítám vás u mého kanálu, kde budeme natáčet videa a hned první sérii začneme let's play. Normálně single player. Si žádnej, takhle bonus chest ne. A create new world. Doufejme, že se objevíme někde dobře. Yeah. No, takže sněžný biom. Já se ještě podívám. Takhle. Asi nic. Že hned tady zabijeme ovce. Ještě na jakou hrajeme obtížnost, takže normálně. Jo, dobrý. Nelaguj. Co to je? A když tak pište do komentářů, co bych měl ještě hrát, nebo jestli mám hrát jenom klasický let's play. Určitě plánuju si zahrát třeba hardcore. To by mě bavilo. A to je asi všechno, co bych vám řekl k tomu novému natáčení, no a teď už se vrhneme asi do hraní. No, ovcí je tady teda dost, no, ale chtělo by to nějaký jiný biom. No, tyjo. Aby jsme taky neumřeli hlady. A videa plánuju dělat asi... To první video to budu mít tak 15 minut. Ale jinak asi kolem 20 spíš. Samozřejmě, že když třeba budu po nemoci a nebudu mít dlouho natáčení videa, tak video bude trvat díl, třeba půl hodiny. Ale jinak plánuju kolem těch 20 minut. Výborně, aspoň prase. Děláme si crafting table. Tyčky. Krumpáč. Meč. Crafting table si vemem. Ej mi šunku. Poušť. Sníme jedno maso a jinak si je asi vypečem. Takže zatím je poledne, přibližně.
Kdybyste někdo chtěl sít si zahrát, což asi nikdo, jak jsem viděl, když jsme se spawnuli, tak nevím, no, ale lomeno sít. Tady ho máte. Sugarcane berem. Já jsem si teď uvědomil, asi takhle. Doufám, že ve videu to nebude moc řvát. Radši si to dám na 14. A jak já to tak vidím, tak asi dojdem pro ten kobl a pak vyrazíme asi na loďce. Já hned železo, to je dobrý. Čtyři železa. Takže si uděláme takhle. Tohle zahodíme. Pak si uděláme takhle. A ještě takhle. A jdeme vykopat to železo. A ještě se natěžíme nějaký kobl. Uhlí, tak to je super. Doufám, že vy aspoň něco vidíte. Tak já vám udělám torčky. Gravel. Takže trošku berem. Tak jak to vypadá s časem? Ještě máme čas. A já už nemám dřevo. Tak to je průšvih. Ale já si udělám pec. Upálím si tohle. Dělám si tady značku. A dojdu ještě pro nějaký to dřevo. Ještě si udělám jednu pec a dám si tam píst maso. Jo, tak on je tamhle povrch, tak to ani nemá možná cenu pro to dřevo chodit. Nebo to je jenom ostrov? To je asi ostrov.
A doufám, že mě aspoň s tím natáčením podpoříte, že budete videa sdílet, odbírat mě a následně i lajkovat třeba. Budu za to rád. Máme ještě tyhle dva stromy, dojdem tam. Vyspíme se a asi to ukončíme dneska. Už se stmívá. Takže já si udělám ještě postel. A voice zvuky. Vyspíme se a já se s váma loučím. Děkuji za shlédnutí. Doufám, že budete lajkovat a budu rád i za nějaký dobrý komentář. A v příštím videu se asi vydáme na ten ostrov, co jsme tam viděli. Nebo když to bude pokračovat, tak na pevninu. A najdeme nějaký dobrý místo, kde bychom se ubydlili. Když tak pište do komentářů, kde byste chtěli, abych se ubydlil. Takže děkuju a čau.